Ahoj, opět se hlásí Dr. Z a tentokrát s novou sérií, která je ze hry Game Dev Tycoon. A já jsem Game Dev Tycoon teďka hrál posledních pár dnů. Mě tak nějak jsem si říkal, mohl bych se podívat na nějakou starou hru, kterou jsem hrál, streamoval, to jsem ještě nestreamoval, to jsem natáčel jenom videa, a která mě bavila a zrovna jsem narazil na Game Dev Tycoon, si říkám, zkusím, ono to byla docela sranda. Tak jsem na touto skejsel zase pár hodin, nazbíral pár achievementů, dohrál to vlastně, ono to jde dohrát, protože ta hra má, tady píšou do téhle úvodní zprávě, že budete hrát 35 let, pak můžete hrát dál, ale už se tam nevydávají nové systémy a nejsou nové události. Eventy, takže v podstatě 35 let máte. Skončil jsem nějakých 56 milionů v plusu, ale nevydal jsem žádnou velkou hru a protože jsem se ještě rozpomínal, jak se to hraje, no tak jsem si říkal, že bychom si mohli dát takovou nějakou sérii třeba z toho, nevím, uvidíme, jak to bude, jak to bude sledovaný, jestli to bude rychlá nebo dlouhá série a hlavně, jak se mi bude dařit, protože můžu třeba taky zkrachovat, jo? Tak pojďme začít, nejprve pojmenujeme svoji společnost, tak dáme třeba Z Interactive, tak jméno hráče Dr. Z, jsme muž a budeme vypadat takhle, vezmeme si, jo, to je super, takže dáme takhle. Přejete si naimportovat všechny typy z předešlé hry, protože už jste hru dříve hráli, můžete si zvolit, zda chcete zžitkovat. Oh, jo, počkej, to chápu dobře, jakože mi to bude házet, jakože budu vědět, který kombinace, z kterých žánrů jsou dobrý, který jsou špatný. Protože na jednu stranu je to takový jako drobný podvádění, na druhou stranu není, protože už jsem to hrál, ale moje paměť je děravá, takže jsem to zapomněl, ale hlavně ono těch témat a různých kombinací tam spousta, takže pamatovat je to blbý. Ano, naimportuj, děkuju. Tak, projekt. My tvoříme nějakou novou hru. Počkej, já můžu rovnou já tvořím novou hru, já nemůžu brát zakázky, já jsem zvyklý brát zakázky, když nemám co dělat. OK. Takže, no jméno, uvidíme, co bude za téma. Dungeon. Dáme dungeon, klasika, dáme dungeon, žánr, adventura, RPG. Budeme to hrát, ano, tady, jo, takže ty shody žánru a ty typy a tak dále. Budeme to hrát na, počkej, jaký tam je poměr, podíl trhu. PCčko má menší podíl, ale vývojové náklady jsou menší. A navíc dungeon a RPG tady není moc dobrý, tyjo, co tam je dobrý? Adventura. Tak zkusíme adventuru. Dungeon simulator. Tak zkusíme adventuru. Tak, a bude se to jmenovat Do jeskyně. Tak. Do jeskyně a dále. Tak. Já bych to viděl, že bychom to mohli udělat jako obyč textovku. Adventuru, dungeon, jo. To bývávali takový. Tak to bychom mohli třeba pro začátek. Tak uvidíme. Já co třeba nevím upřímně, je tyhle ty posouvátka, respektive pak, když děláte střední hru, tak vy volíte lidi, zaměstnance, který mají různý, řekněme, mají technologii a design, tak co z těchhle z těch věcí je technologie a co je design? Jasně, když je tam design světa, tak je to design, jo? Nebo design úrovní, chápu, je to design, ale dáme to takhle, zkusíme, uvidíme. Ale když je tam třeba zvuk, to je asi technologie, že jo? Mně je jasný, že naprostá většina z vás už to má dohraný horem spodem, horem dolem, a že víte všechno, znáte, víte přesně, jak udělat top hry, víte, jak udělat 10 z 10 hru. Já jsem nejlíp udělal 9,5 hru, to bylo 10, 9, 10, 9 hodnocení. Ale prosím vás, nepište mi to do komentářů. Nepište mi to do komentářů, jak udělat nejlepší hru, co mám dělat, jo? A takovéhle věci. To ono je... Na to si, když tak přijdu sám, nebo to bych si mohl vygooglit i to, kdybych chtěl. Ale... Jo, jako, co tam naťukat, abych udělal nějakou super duper hru.
to je dobrý, to nepotřebuje vidět. Jako je tam achievement za to, ten bych já rád v tomhle ranu dostal, ale uvidíme. Já bych chtěl získat pár achievementů, mě to teďka baví na ty achievementy hrát, protože to je pro mě takový jako motivátor toho hraní teďka. To mě na tom baví, že prostě člověk získá nějaký ten achievement a teď vidí, tento achievement získalo pouze 5,5% hráčů a úplně si připadáte strašně speciální. 6, to není špatný na začátek, ne, první hra úplně 6, dobrý, děkuju, super, to beru, to je krásný, 6, tyhle 3 šestky, 7 mi tam dej, ne, 6, ok. Dobrá, 6 z 10, to je úplně, dialogy posloužily velmi dobře, výstřední, ale dobrá hra, líbí se mi, ok, to je super. Takže novinky Z Interactive čerstvě začínající společnost v herním průmyslu vydala svoji první hru Do jeskyně. Hra obdržela slušná hodnocení, s tak dobrým startem si Z Interactive najde cestu ke svým fanouškům velmi rychle. Myslím, že ten start je docela zásadní, že když uděláte fakt jako dobrou hru, tak máte o dost snažší ten začátek. Dobrá, ale už se to začíná prodávat, nějaký prodeje máme, 3,5 tisíce, výborně, první týden prodeje na trhu se první týden prodal 3,5 tisíce kusů hry Do jeskyně, dostali jsme se na 61. místo v žebříčku, wow, fanoušci, máme 23 fanoušků a to nemáme ani Facebook. Jule. Dobrá, žádný otálení, jdeme okamžitě hrát novou, jdeme dělat novou hru, zvolíme katastrofy. Tyhle, já nevím, s čím to zkombinovat. Zatím musíme hrát na jistotu. Zločin, akce a na PC. Počkej, co tam je za lepší žánr, prej? Simulátor. Simulátor zločinu? Tak dáme simulátor zločinu. Co tam můžeme? Policejní stát. Tak. A uděláme to v lepší grafice už teďka. Bude upgrade. Co jsem zjistil, je docela důležitý třeba. Myslím, že nejlepší hodnocení můžete asi získat i na dalších, jako na pokračováních. Protože bonusové body získáváte za to, že vylepšíte nějaký jako prvky té hry technologický, jo? Jakože grafiku vylepšíte, bude lepší vlastně v tom pokračování a tak dále, jo? Poběžíte na novém engineu, tak to hodně oni kvitujou a přijde jim to dobrý. Tak myslím, že kolikrát třeba druhý díl může být se hodnocení týče mnohem lepší než ten první. Nevím, zkusíme, uvidíme takhle, jak to. Prodejní rekord, 10 000 kusů máme, ty vole, to je jednoduché, ale dosáhnout rekordu, když už nic jste předtím neměli. Ok, tak jo. Tak, poslední další nějaký tady bodíky, hele, bugy tady, odbaguj to. Quality assurance, nějaký, boom, ještě design, ještě něco, nějaký bodík, ještě jeden, ne, bug, dobrý, tak. Rychle pryč, se tam objeví další bugy. rekord máme a levelujeme, to je krásný. Vydáme hru, prodeje skončily, kolik jsme prodali? 11 000, 77 000 jsme vydělali, to je super. A máme nějaký výzkum, ale policejní státy je tady, teda jsou tady hodnocení. Tak schválně, pojďte, 8. Ne, what? Fail? 4. 5 znám lepší, jak to? 5? Teď jsem tam všechno naťukal, tak 4, 5, 5, 6. Oh, wow, ok. To není dobrý. Vygenerovat zprávu o hře. Vygeneruj mi tohle. 51 000 jsme na tom vydělali, to je slušný. Tak, má nejnižší stroje marketingu prokazují, že Govodor G64 je stabilně nejprodávanějším konkurentem v vlastně svůj blablabla. Já jsem PC. Já nevím, jestli bychom měli jet čistě PCčko a vykašlat se na konzole. Já jsem minule, jak jsem si to hrál teďka sám, tak
jsem zkoušel různý ty konzole a mobil jsem měl i, ale tam tom to moc nebylo. Tam to moc nešlo. Tam jsem moc věcí nedělal. Takže to... Já jsem hlavně PCčko jsem měl, no. PC Master Race. Tak, zpráva o hře, zločin a simulátor jsou dobrá kombinace, zvuk mírně, aha, já jsem dal zvuk snad možná úplně dolů, ne? A dialogy jsou nedůležitá, dobrá. Tak vytvoříme ještě novou hru a zvolíme, teda já nemám žádný téma, zkusíme, počkej, tak zkusíme vyzkoumat téma nový. Výzkum, nové téma, šílená, fantasy dáme, farmaření, ty vole. Farmaření, to bude casual, jako máme fantasy. Farmaření jsem tam snad ani minule neměl, jak jsem to hrál. Já vlastně sám sobě nic neplatím, ne? Nebo? Podle zjistí plánu japonská společnost Ninvento vytvořit svou vlastní domácí herní kon Ninvento s námi především svou populární hrou Dinky King. Mnoho odborníků z odvětví pochybuje, že by se domácí konzole prosadili, ale jsme zvědaví, s čím Ninvento přijde. Teď otázka, jestli si koupit licenci na to, nebo zůstat věrný PCčku. Máme 109 fanoušků, wow. Tak. Už jsme to vyzkoumali? Ano, výborně, tak dobrá. Já jsem se nepodíval, počkej, historie her, policejní stát. Ty vole, jenom 28 000 jsme na něm vydělali. Kolik se toho prodalo? Ani ne 10 000. To bylo docela nic moc, no. Náklady byly o 13 000 větší, no. A příjem byl nižší o 10 000. Se moc nepovedlo. Nevadí. Každý den není posvícení. Dáme fantasy, zvolíme strategii a dáme to PCčko, protože tam strategie jsou dobrý. A dáme třeba, já nevím, dračí války, se to bude jmenovat. Bude to 2D grafice a jdeme na to dračí války, šup, pojďme, strategie, zaměříme se na strategie, ne, tyjo, hratelnost si myslím, že je důležitá, ne, proto, příběhy, úkoly, no to je šajze, takže dáme takhle, uvidíme. Já mám náklady přece jenom, okay. Umělá inteligence je strašně důležitá, dialogy vůbec a design úrovní. To necháme takhle, možná i design úrovní. Já myslím, že design úrovní zase tak důležitý není, ne? Do strategie design úrovní. No tak technicky, jako mi přijde, že design úrovní je důležitý všude. I když to píše, že není, jo? Ve všech žánrech, jako, nebo ve všech... Okay. Tak zkusíme, takhle uvidíme. Uvidíme. Ale výzkum se nám tady hezky lupé, zvuk prej je důležitý, design si, já si myslím, že design světa je důležitý, grafika, mám takový pocit, u strategií není téměř důležitá. Tak to dáme takhle. A to bude hit normálně, to bude. Ninvento se dnes rozhodl oznámit svůj plán o vydání nové domácí konzole zvané TES. A vyjde na začátku příštího roku, konzole bude na kazetky a ovládat ji budeme pomocí speciálně navrženého ovladače. Wow. To je technologický pokrok. Zase bugy tam jsou nějaký, ale můžeš to odbugovat, prosím tě. Design přijde nějaký, musíme rekord udělat, ne? Tak nic, no. Technologie bude rekord, myslím, že, ale... Jasně, design nic, ale... Vylevelovali jsme umělou inteligenci, super, tak jo. Tak, pojďme na to. Můžeme dělat nějaké věci, můžeme vygenerovat tu zprávu o hře. Já si divím teda, jako, že to můžu generovat teďka vlastně, když se ještě nic jako ne jo. Jsem si myslel, že bude, že to dává větší smysl až po prodejích třeba, nebo minimálně po recenzích. Oh, 8, yes, desítka tam problikla, 8, teď bude tak buď to 7 nebo 9, anebo zase 8, 7, ok, ono to buď lítá, teď bude zase 7. Ano, on je v tom takový trošku vzorec v těch hodnoceních, ono vám to takhle... No. Dobrá, tak jo, hrál jsem jí celé dny, velmi dobrá, zábavná, engine jim posloužil, já, to je krásný, to bude hit normálně, to bude hit, šup, pojď,
Pojď, 7000 v jednom týdnu, jo, jsem myslel, že bude 10. Zpráva o hře, jasně, design úrovní je důležitý, ano, já jsem to věděl normálně, teda myslím. Právě jsem dokončil dračí války s vaším talentem, jsem ohromně podnikám s kontrakty a občas by se nám hodil někdo jako vy, pokud byste měli hluboko do kapsy, ozvěte se, uvidíme, co by se pro vás sešlo. Výborně, takže můžeme dělat teďka ty zakázky, jasně, super. Počkej, dáme si výzkum, vlastní engine ještě možná počkáme, já nevím, co. Letecký simulátor udělat, jo, na PCčko. Sportovní, co taky casual hry, farmaření, jo. Farmářská strategie, wow. Šílená věda, to nevím, jako jak to nakombinovat, šílená věda, nevím, dáme výzkum, na engine si ještě počkáme chvilku, si myslím, že ještě jde vytřískat to, co tam je, pár věcí, pár peněz, a 170 tisíc, 180 tisíc, výzkum dokončen, výborně, tak pojď, najdeme zatím nějakou zakázku, platba 28, pokuta 8, jo, dáme třeba animace loga, uvidíme, to stihneme, ne? Jo, možná, to nestihneme. Dělej, pohni. Oh no. Dělej, design, šup, designuj, jak oživo. Ne, ok, fuck. Tak to jsem nestihl, tyjo. Ne, do prčic. Ok, kolik jsme prodali těch dražších válek? 20 000 kusů. 140 smlouva. Všiml jsem si, že tady ten enter nedokončili včas, buďte opatrní. Jasně, no dobrý, no nebojte se, jasně, ozvěte se někdy, jasně, ozvu, to víš, že se ozvu. Já se ozvu, ale tak počkej, tak historie her, 111 000 jsme na tom vydělali, to je krásný. 31 000 jenom náklady byly, jo. To teda policejní stát nastál víc, to je krásný. Nesmíte taky vydat dvě stejné hry po sobě, nebo pokračování třeba, protože pak oni to kritizují, že se snažíte vytřískat, vydojit, podojit tu zdačku. Hele, to bylo v prvním roce a už je rok druhý. A to ještě nebudeme dělat po roce, to je moc brzo. Ještě nějakou novou hru bychom mohli dát. Takže vytvořit novou hru. Zvolíme téma teda. To farmaření dáme. Zvolíme žánr. Můžeme, já myslím, že dává smysl jako simulátor strategie. Nebo i RPGčko. Akce asi moc smysl nedává, že jo? Jako akčně budeme přejíždět tu pšenici tím kombajnem, jako zabil jsem pšenici. To asi ne. Ale přemýšlím si strategii nebo simulátor. Mně přijde, že simulátory mi moc nejdou. Tak zkusíme strategii zase. Test na... Ale 80 000 licence, to je skoro polovina mých peněz, jo. To se mi úplně nechce teďka dělat, ale oni nemají podíl vůbec, to PCčko, nebo mají jenom čtvrtinový podíl, on to nevadí, no. Budeme powerhouse. Z Orana pole. dobrá, tak. Grafika, jasně, to musí vypadat hezky. Engine, jasně, hratel, necháme to stejně, schválně, necháme to stejně, tyjo. Že jsme naposledy měli strategii taky. Tak jak to vyjde teďka. Hele, ale design úrovně je prej důležitý, tak to dáme takhle a takhle. Trošku to... Jsem nevěděl, že tak důležitý design úrovní, ale ono evidentně jo, ok, zvuky jsou důležité, design světa, to nevíme ještě, ale zkusíme, ale když je design úrovní, tak design světa musí být taky důležitý, ne? To je přece jasný. Jo, ale design a technologie je nic moc, jako. To je docela slabota, jako, 8-8. 9-8. Ještě jeden. Tak nic. Ší, bude slabý. To bude hodně slabý. Ale levelujeme, všechno jsme vylevelovali, super, tak přijde hodnocení. Jestli to bude úspěšný, tak bychom si mohli, občas zábava, no tak co chceš od farmářský hry, jako ježišmarin, co tomu chybí, možná nějaký traktor nebo něco, znám lepší, a taky no. Ach jo, má své kouzlo, no dobrá, no průměr těžkej, no ale na základě hypu z předchozí hry by se to mohlo prodávat, ty vole, to se prodává blbě. Ježišmarja, to bude fail. Druhý týden je lepší už.
o něco málo, třetí tedy nekatastrofa, ježiš, polovina, no tak to je, počkej, vezmem zatím zakázku nějakou, to je moc, to já nedám tohle, týdnu 3, no tohle nedám, určitě taky nedám. Vygeneruj mi zprávu, protože tohle se nepovedlo, teda zoraná pole. Já bych to viděl na to, že si uděláme ten vlastní engine ještě. Co? Máme 200 000 peněz. Farmaření, strategie, dobrá kombinace, jasně. Engine je zřejmě pro tento her mírně důležitý. OK, super. Tak, dáme výzkum. Vlastní engine, 50 bodů. Tak. Je takhle, my zkoumáme tohle, protože já jsem zvyklý pak, když zkoumáte nový engine, takže tam vládujete spoustu věcí, tak jsem myslel, že na to ještě mít nebudeme, okej. Okay. Kolik jsme toho prodali, to bude tak 5000, ne? Oh, 10 000? 700? 75? Počkej, ale tam bude určitě malej 44 000, no. Furt, ale furt lepší než policejní stát, jako. Furt lepší než policejní stát. To bylo katastrofa, jako, co se zisku týče. A tím náš největší hit jsou dračí války, no. Děláme pokračování v novém engineu a z toho si lidi nové sednou na zadek. Tak, nový výzkum. Tutoriály ve hře a monozvuk. Výzkum dokončen. Akorát ve strategii je ten zvuk nedůležitý, ne? Jasně, vyzkoumali jsme vlastní engine a můžeme zkoumat dál. 15 bodů výzkumu a 40 000 peněz. Tak jo, tak to zkusíme. Dobrá, vyzkoumej to a... Cože to zkoumám? Tutoriál nebo zvuk? Obrovský úspěch pro prodejní čísla. Já vím, že to bude úspěšný, ale já nechci konzole, mě to nebaví. Tak šup. Chom, asi měli koupit tu konzoli, tu licenci na to, ale teď jsem koupil engine, teď koupil tohle, co zkoumám. Budeme si držet našeho kopita, což je PCčko a určitě to nějak dopadne dobře, ale... Dokoumej to, tak super. Jdeme na novou hru, hele. Jdeme na novou hru. A zvolíme téma. My jsme zvolili Dungeon RPGčko, co? Můžeme zvolit fantasy, adventuru. Kolik má podíl trhu? 39, to je v pohodě. Hele, po procento se to zvedlo, super. No ono to bude parazitovat spíš na to. A počkej, vlastně to je taky jakoby technicky za to jako PCčko. Jako, ne úplně, ale technicky za to. Já myslím, že to bude parazitovat na tomhle, ale nebude. Adventura je dobrá na to, tak jo, tak dáme tohle, dáme zase takhle. Fantasy... Čaroděj, dobroděj, snad nebudou problémy s autorskýma právama. Tak, grafika jasný a jdeme na to, hele, zkoumej, musíme vydělat peníze, tyjo. A příběh jasně úplně, hele, engine je na prd úrovně a hratelnost ta taky nemusí být úžasná, ale příběh musí být, na to musíš, tomu musíš věnovat nejvíc času, příběhu s tím si musíš vyhrát. Možná jsem měl stáhnout ještě víc tamto, abys... Dialogy, to musí kmitat, hele, design úrovní jako trošku, ale ne moc a inteligence taky jako tomu, nemusíš taky moc věnovat pozornost, ale dialogům, ty musí být tip-top, to musíš napsat normálně, to musí být jako od Hemingway. Čup tam s tím, hele, a design světa jasně, grafika tam musí být taky pěkná, ale zvuk na ten dlabeme, jako ten nepotřebujeme, že jo. Tak šup. Ale design normálně jak leze nahoru, to je rekord, technologie by mohl být žádný buggy, tyjo. Ah, ještě, 13 byla technologie nejvíc, ale design bude rekord. Yes, ping ping, paráda. Dobrá. Průmyslové hlášení nedávné studie naznačují, že rostoucí rozmanitost herních konzolí vytváří na trhu místo pro více specifické hry. Některé konzole začaly být populární u mladších hráčů, zatím co jiné u starších. S přibývajícími vývojáři na pracovní trhu očekávám, že své hry budou zaměřovat na určité věkové skupiny, aby je lépe oslovili. Nový výzkum, cílová skupina, jasně, to musíme zkoumat. Recenze jsou tady, čaroděj, dobroděj. Pojď, vysoký, 8, yes, 9, 10, 10, 10, 9, 9, 10, 10, to nebude, bude 7, ok, a to bude 8.
Taky 7, jo. Ty vole, no kecej. No nic, ale dobrý, já to beru šéfe, počkej, hele, výzkum, cílové skupiny, jasně, to mi vyskoumej, děkuju. Tak, jdeme na to, prodej. Upomínka na engine, nezapomeňte tvořit nové enginy, to vašim hrám výrazně pomůže, po vyskoumání vlastního engineu můžete přes akční menu vytvořit vlastní. Ano, já vím, až budeme mít peníze, vytvoříme 10, 12,5 tisíce za první týden, paráda, to je největší hit zatím. Tak jo, s tímhle hitem ale skončíme dneska. Víc hitů dneska, víc bestsellerů dneska, ne to, neuděláme. Po obrovském úspěchu konzole TES Collis zvěstí, že Vena, tedy Sony, další japonská společnost, plánuje vydat svou vlastní domácí konzoli. Já vím, zlatý věk konzolí, blablabla, já si držím PCčka, nechte mě bejt. A jo, příště vymyslíme nový engine a vydáme nějaký top hry zase, uvidíme. No, možná nás to zvyklá, jestli budou mít opravdu velký podíl trhu, tak nás to zvyklá a půjdeme do nějaký konzole, ale jinak se budeme držet počítače asi. Pro dnešek je to ale všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle díl. Novinky podle našeho průzkumu trhu je u hráčů naše nově vydaná hra Čaroděj, Dobroděj, překvapení v roku, yes, Set Interactive jsou mezi herní vývojáři docela nový, ale nemůžeme se dočkat, s čím přijdou příště, to já taky ne, a to se uvidíte, to se dozvíte v příští epizodě, takže pro všechno, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a my se uvidíme jako vždy zase někdy příště, tak čau.